Dělejte, kde je Adolf Hitler? Jo. Tak ještě jednou, říkám vám. Kde je Adolf Hitler? Mrtvej. Je mrtvej. Válka už... Není to vůbec slyšet. O 5 minut později. Co? Zhruba za 5 minut tam budem. Výborně. Halt! Tak znovu. Stop! Tak a tady možná mohla vzít rovin. Znova. Ne, do té šaty. Hele, měli bychom jít to jako základnu, ale víš jak říkali o té chatě? Jo. Tak to... Kámo, kde bys... Znova. Hej, kde bychom mohli přespat? Hele, vím nedaleko odsud chatu, kde jsou dobrý lidé. Ne. Takže musíme najít místo, kde se vyspíme. Nevím. Táte šachty! Peněženky! Jaký peněženky? Teď nás dovedeš na bezpečné místo, kde se můžeme vyspat. Pohni. Tam. Já se ho postarám. Něma. Čum? Cože? Spokouda. Takže to bude poslední Já si mám scén. tu čepicu a já právě půjdu. No ne, ty jo. Prostě oni, já se prostě oblečím. Je to nějaká krev? Jo, bude. Čum. Hej. Bude Milán. Hej, No, bude. ty už natáčíš? Jo, jakože do extra. No, jako kdyby tohle. Já se jako kdyby otočím a Spilka je jako kdyby ještě prohrábne, jestli ještě trochu žijou. Prohrábne. Prohrábne. Ty se dostaneš čepit, ty začneš se na Moju? No. Jsi v Německo. Prostě si ho prohrábne, že si žije. Ne, to prostě To jsou tak kokotí. co teda? My se budeš čepit a Co ty? A počkej, proč to natočíte znova? Nebo co teďka děláme? Ne, tak ležte, chcíte, ale kurva, to ležte. Ty vole. No, tak Tak dělej. počkejte, tak jdem točit. Hej, já jsem jedno. Hej, tak já mu prostě vemu čepicu a to prohrábne a jde. A já udělám. Já ne, ty trapný. Mrtě, mrtě. Dělej, no začni. OK. Kterou si vemu. A to vypadá lepše. Dobrý, ty vole. Nepovedený k závěru. Ty vole. Ty náhodou nepovedený k závěru. Ty kokot. Jdem ještě jednou. Máre, čepica. Ale dělej. Hej, ale nečum, vole. Nic, pokud neuděláš. Jdem ještě jednou. Udělám takhle. Tady ty piči, to vypadáš jak šuka. Ne, udělám takhle, si žiju. Ne, nic neuděláš. Píčová, nebyl jsem můžu to, jo? No, lehni. Jo, ne. Jo, ležím předtím. Tak jo. No, lehni. A ty máš jako kdyby tak. No, tak dělej. Tak jdem na to. Kterou si vemu tu čepicu. No, kterou má vzdělanou, tu nechci. Kurá, dělej, to má Ty vole. Jo, ten má vzdělanou čepicu. Pečuka, co rád Ty vole. Tak dělejte. To se nedá natočit, ty vole. Já jsem Milan, Milan se prostě nesmí tlemit. nějakou čepičku, jo, dobrý. Tak jdem na to. A kámo, on se tlemil, ale. Jdi do hajzlu, Spilka už. Jakou si vemu tu čepici. Ten má vzdělanou, vemu si tu. Takhle dozadu si ale neřekni vzdělanou. Ty vole. Ale já jsem tam
Ty vole, hoši, to je něco. Já takhle ještě do tebe kapu, můžeš držet. Počkej, tak Boty, vole. Ne, hej, Spilko, udělali bychom, že bychom udělali ten závěr. A potom bychom udělali ne. Si vemu čepicu, tahle je modernější. Ty vole, to je modernější. Režisér to vlastně, to je Já jsem režisér, vole. Jirka je režisér. Tak ještě vemu čepicu. Od velitele. Ty už nebudou žít. Jdeme. Jo, no, jdem pryč. A cích!